Je. Jo, Marka skočila. No sama. Já to neviděl. To je největší problém. Marko! Skoč to zpátky. Dej si dva. Pojď tam kotou, vole. Ty už jdeš dolů, jo? No, čau. Ale bylo by to na rukavice. Počkej, co tady to jsou flanda, to jako je v pořádku? Davy. To je zaručený, že dneska nemusí do toho Teď jak se otočit, co? Slibuju, že jsi zlato, Tady. slibuju, že budu vždycky hodnej. Ne. Tak ho tam pošli znovu. Ale co kdybych tam přel na olovce? Málečka, málečka. Ty vole, tady bych nechtěl spát. Ty spát nebo co ty vole? Co děláš jako? Teď jsem to posral, protože pocet se nedostanu. Ale já si vzpomenu na fotku Spider-Man. A to zatrkáš. Ale já teď nevidím ten 10metrový hliníkový šek, teď tam jsou. Co tam děláš? Dej mi. Pojď mi ho. Pirátku Marka, to chceš rozčíst, ne? Noží, tak tohle se bude vyprávět všude. Dobří, jak se tohle prochází nejlíp? Tam máš Když vám to skotále. řeknu, tak to bude moc jednoduchý pak. Jako jenom po nohách, ne? A nebudeme mít vás Jako prdel. po čtyřech je to nejlepší. No vidíš, tak si klikni na 4, ne? Já mám akorát Ale ne po kolenou, ale po chodidlech a po rukách.